Nevíš, co dřív? Zabírá ti scout moc času? Trápí tě, že nemáš čas na osobní život, na koníčky, na partnera? Zkus coaching! Coaching je způsob, jak rychleji a efektivněji dosáhnout toho, co chceš. Coaching mohu přirovnat ke zkratce k tvým plánům a přáním. Ovšem, jenom pokud jsi ochotný pro to sám něco udělat. Coach neumí mávnout kouzelnou důlkou a změnit ti život, zatímco ty budeš jenom přihlížet. Coach ti na té cestě podporuje, pomáhá uskutečnit tvé smysluplné cíle a najít každodenní spokojenost. Na coachingu pro mě byla zásadní pravidelnost setkání a pokládání správných otázek. Moje hlava se teda nadřela, ale během pár týdnů jsem se posunul ve věcech, které jsem předtím, obcházel. Náročný kombinaci práce, instruktorování na kurzu a vedení střediska mě coaching pomohl pojmenovávat, co je důležitý a co se tak jenom tváří. No, mně se to líbilo, rozhodně doporučuji. Rozhodně koučování všem doporučuji, mě samotného to posunulo jak v rodinném, tak pracovní životě. A pokud cítíte, že se chcete v životě někam dále posunout a nevíte třeba jak začít, nebo nevíte jak přesně na to, tak koučování je takový ideální první krok. Jsem koučka a zakladatelka projektu Coaching pro skauty Jana Onderková. V projektu jsou zapojení akreditovaní koučové, absolventi Coaching centra, firmy, která přinesla coaching do České republiky. Spolek COEDU, zkrátka Coaching in Education, zastřešuje projekt po stránce administrativní. Díky těmto organizacím a lidem je pro nás cena velmi výhodná. Více informací najdeš na Skautské křižovatce nebo se obrať na coaching@scout.cz. Najdi v sobě to, co je pro tebe důležité a uskuteční to. Pojď do toho s námi, jsme tu pro tebe.